Talentovaný indický kouzelník. Jsem Ajasta Chatra Lavaš Patel. Proslulý fakír z Indie. Se na matčino přání vydá na cestu do Paříže. Paříž. Kam jste šel nejdřív? Do svého oblíbeného obchodu s nábytkem. Tady ho potká nejen životní láska. Neuvěřitelné okolnosti všechno změnily. Štěstěná mi nepřála. Ale taky největší dobrodružství, jaké kdy zažil. Já jsem turista. A cestuješ ve skříni? Podivuhodná cesta fakíra, který uvízl ve skříni. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.